Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude bez obsahu a bude to takový speciálek, protože dneska to bude čistě o dekorativní kosmetice a mám tady produkty, které pořád svůj obsah mají, ale mě nesedí nebo se v něm prostě necítím a tak jsem se rozhodla, že prostě tyhle ty produkty opustím moji kosmetickou sbírku a prostě je pošlu dál. Mám tady takhle tenhle ten plný košíček a než se na to úplně vrhnu, tak vás chci strašně moc poprosit, abyste mi nepsali, jestli vám něco z toho pošlu, protože dneska je 20. července, když to video natáčím a vůbec netuším, kdy to prostě zveřejním na YouTube a patrně už to v tuhle tu chvíli vůbec nemám, protože zítra se chystám ke kamarádce a chci nějaký ty věci z toho nabídnout, který si dají ještě použít a jinak všechno chci jakoby vyhodit. Takže mi prosím vás nepište, jestli vám pošlu tuhle turtěnku nebo tenhle ten lák nebo tenhle ten pudr, prostě nepošlu, už ty věci nemám. Kterou jsem se rozhodla, že vyřadím, je tady tenhle ten korektor od Avonu. Já jsem si ho kupovala v nějaký akci, stál mě asi 50 korun, jeho 15 ml. A je to teda zelený tekutý korektor, který má redukovat zarudnutí červený skvrny. Vypadá teda takhle, ale on je opravdu světlonkej a když ho prostě rozetřete, tak to červený zarudnutí prostě nezmizí, pořád je to vidět, přijde mi, že to na té pleti sedí, že se to krásně nezapracuje a že to prostě vůbec nic nedělá a tak jsem se rozhodla, že prostě opustí kosmetickou sbírku, že tuhle tu věc, která nefunguje, tam nepotřebuju. Druhou věcí, která opouští moji sbírku, je tato paletka, kterou jsem kupovala v DMku, je to značka Princesa. A je teda hodně barevná, má i zrcátko a má takový ten aplikátorek celkem na prd. Jsou tam hezký barvy, ale ta paletka je strašně málo pigmentovaná, nebo ty. Ona není špatně pigmentovaná, ale ty stíny jsou hodně světlý a já se ve světlém líčení prostě necítím. Kupovala jsem to zase v nějaký slevě, stálo to tuším asi 80 korun. A není ta paletka špatná, ale opravdu já se ve světlejch jakoby barvách moc necítím. Vy víte, že já mám ráda hodně jakoby hřvavý a výrazný líčení a já jsem si ji původně kupovala teda na cestování, ale použila jsem ji všeho všude jakoby jednou nebo dvakrát a je zbytečný, aby tady ležela. Stejně nevyužívanou paletkou je i tady ta, kterou jsem koupila u Vietnamců. Je to teda nějaká obyčejná, stála asi 40 korun a já jsem si ji kupovala, když jsem letěla do Tunisu, protože v tu dobu jsem měla stíny jenom od Inglotu a ty jsem sebou prostě nechtěla tím letadlem vláčet, aby se mi nerozbily, tak jsem naběhla prostě k Vietnamcům a koupila jsem si tuhle levnou paletku. Použila jsem ji na tý dovolený dvakrát a už mi tady 2 roky leží v šuplíku bez využití, takže není důvod, proč by tady měla ležet dál. U Vietnamců jsem koupila i tenhle ten kompaktní pudr, který má naprosto otřesnou barvu a já jsem ho kupovala vlastně jenom kvůli videu Vypadej co nejhůř, odkaz budete mít dole v infoboxe a je hodně tmavý, je hrozný, použila jsem ho jenom v tom videu, stál mě 29 korun a netuším, proč jsem ho už dávno nevyhodila. Druhou věcí, kterou jsem si opět koupila jenom kvůli videu Vypadej co nejhůř, je tenhle ten tmavý make-up od Catrice, je to teda v odstínu 040 Sun Beige, stál mě asi 5 korun, je to jenom takový testřík, koupila jsem ho na výprodych Essence a nakonec jsem ho vůbec nepoužila. Zase to video jsem natáčela asi 2 roky dozadu, nechápu, proč ten make-up mám pořád doma. Kosmetickou sbírku opouští i tenhle ten pudr a make-up v jednom od Manhattanu. Já jsem ho dostala od známý, která vedla drogerii a Manhattan tam měla, potom se to stahovalo, ona zavírala v drogerii, takže mi ho prostě dala. Je to v odstínu 20 peach a on je hrozně tmavý a já jsem ho do dneška nepoužila. Mám ho doma už tak 2 roky a myslím si, že už ho ani v životě nepoužiju. Ze spoda je vyšupovací, má tam takovouhle tuhle tu labutěnku. Nevidím důvod, proč by tady ležel dál. Věc, kterou jsem nutně musela mít a nakonec jsem ji opět použila jenom jednou nebo dvakrát, je tady tenhle ten rozjasňovač od Essence. Je to teda z limitovaný edice Sun Kisses. A já jsem si ho kupovala, protože jsem hrozně chtěla jakoby zlatý rozjasňovač a nakonec jsem si stejně koupila Mary Lou, takže tenhle ten šel prostě stranou. Mám tady 2 zástupce pěnových stínů. Oba jsou teda ve fialové barvě, tenhle ten od Essence docela rychle vyschnul a špatně se na víčko nanášel, dělal mapy, opadávaly z toho ty třpytky a myslím, že už se ani neprodává a nedoporučila bych vám to, kdyby se to prodávalo, tak bych do toho určitě znova nešla. Druhý stín je teda od Dermacolu, jsou to tyhle ty Moon Touch a myslím si, že ty jsou ještě v prodeji, stojí kolem 90 korun. A zase přijde mi, že se to špatně nanáší na víčko, že to dělá fleky, že se to slívá do vrásek a docela rychle to vysychá, opět znova bych si to nekoupila.
Stejně smutný případ je i tady ten stín od Jordány, který jsem koupila asi za 80 korun. Vypadal úplně nádherně, měl házet různý odlesky, byl opravdu nádherný a já jsem si myslela, jak s tím bude nádherný líčení. Bohužel, zase se to slívá na víčku, nedrží to. Spíš tam dáte jenom jakoby ty třpytky z toho. Vidíte, že to není skoro vůbec pigmentovaný, hází to jenom opravdu nějaký lehký šimr a za mě velký zklamání a znova už bych si to rozhodně nekoupila. Od Essence tady mám i tyhle ty gelové linky, které všichni hrozně chválili. Bohužel už se neprodávají, tyhle ty já mám z výprodeje. Byly v balení po třech kusech, tuším, že asi za 15 korun. No a tyhle ty teda byly rovnou vyschlý, ty jsem vyřadila, že vám je ukážu v nějakým bez obsahu videa a furt jsem se k tomu nedostala, tak konečně přišel jejich čas. A já mám teda ještě dvoje daný stranou v šuplíku, který jsou v pořádku, ale ještě jsem je vůbec nikdy nepoužila, takže přemýšlím, že vyřadím i ty. Od stínů a make-upu se přesouvám k lakům na nehty a jako první tady mám tohleto duo od Essence. Je to, tohleto je teda krabička, ve které byly takhle srolované noviny a tohleto je roztok. Máte si to jakoby vystřihnout, dát si, přiložit si ty noviny na nehty, tímhletím to přetřít a oni se vám ten vzor z těch novin obtiskne na ty nehty. Já jsem to zkoušela jenom jednou a dopadlo to katastrofálně, hrozně mi to dělalo takový šupinky, trhal se ten papír, vůbec mi to nešlo, nechápu, jak to ostatní dělají. Vyřazuju i tenhle ten lak, který má v sobě třpytky, teda od Essence. Nevím, jestli ještě v prodeji, myslím si, že už ho mám doma strašný léta a bohužel už je teda vyschlý a nepomáhá ani takovýto ředění takovou tou speciální přísadou do laku a stejně jsem ho ani nevyužívala, takže se ho klidně vzdám, laku mám spoustu. Takže jdou i tyhle ty dva laky zase opět od Essence, který jsem si koupila na výprodeji, stály asi 10 korun. A netuším vůbec, co jsem si myslela, když jsem si to kupovala. Je to teda hnědá a tmavě modrá barva a vůbec mi to na rukou nesluší. Na nechty u nohou si to nedávám, leží mi to v šuplíku bez využití, posílám dál. Využití mi v šuplíku ležel opět i tenhle ten lak od Essence, který je teda v odstínu Movie Star. Je to 35, už se to asi neprodává, je to šedivý lak a na nechtech se mi to vůbec nelíbí. Přijde mi, že mám prostě špinavý ty ruce a nemá cenu, aby jsem to prostě schovávala dál. Ale na druhou stranu jsem tady měla tenhle ten žlutý lak, který jsem měla strašně moc ráda. Bohužel začal vysychat a já jsem se ho snažila uvést do původního stavu a tak trošičku jsem to jakoby přehnala, takže už je z toho spíš taková vodička a použít se to nedá, na nechtech to nedrží, stýká to dolů, vůbec to neschne, musím ho vyhodit. Od Essence tady mám ještě jeden lak, to je takhle tenhle ten cihlovej, ten jsem si taky přinesla z výprodeju Essence a opět byly v balíčku asi po třech. Tohle to tam bylo tuším zadarmo a já jsem si ty balíčky vzala dva. Jeden lak jsem si nechala, zbytek jsem rozdala a tenhle ten jediný mi ještě jakoby zbyl a tak jsem se rozhodla, že když tam ten používám jenom jakoby výjimečně, že tenhle ten zase pošlu dál, aby ho využil někdo další, protože je škoda, aby mi leželo prostě v šuplíku bez využití. No a myslím si, že ho dám asi ségře. Z laků došlo i na kolorámu a já vyřazuju tady tyhle ty dva laky. Tenhle ten bílej je čistě jenom jakoby podkladový, sám o sobě nekryje a patřil pod tyhle ty neonové laky. Který mimochodem, já mám jenom tenhle ten zelený, ale měla jsem i růžový, ten už mi bohužel došel. No a tahle ta zelená barva mi přijde, že není na nechtech tak výrazná, že i s tím podkladem je taková hodně mdlá, nevýrazná. A navíc se mi to na rukou vůbec jakoby nelíbí, nelíbí se mi to ani na nohou, opět zase bylo to bez využití, tak si říkám, že to dám asi neteři, protože ta je v bláznivém věku a teď přes prázdniny by to klidně mohla nosit. Prvním vyřazeným lakem je tady tenhle ten černý, který jsem kupovala u Vietnamců a já jsem ho používala na přetírání bod, když jsem si třeba u černých kozaček okopala špičky, tak abych to přetřela, aby to nebylo vidět, ale poslední dobou mi přijde, že už ten lak jako hodně smrdí, že má takovou zvláštní konzistenci a mám spoustu jiných černých laků, který se dají použít úplně stejně, takže tenhle ten jde do popelnice. Poslední tři produkty na oči a pak už se vrhnu čistě jenom na rty, na lesky a rtěnky a mám tady tyhle ty dva stíny, který se mám když si ukazovala v nákupech, jsou to teda tyhle ty stíny od Avonu, který jsem říkala, že jsou sice krásný na svočích, ale na očích samostatně nedrží, tečou dolů, slívají se do vrásek a nejsou tak pigmentovaný a já jsem myslela, že když odčerpám část té vodičky a protřepu to znova, tak se ten produkt jakoby bude víc hustej a bude to lepší, ale bohužel vůbec to nepomohlo. Tý vody je tam čím dál tím víc, vůbec netuším, jak tohle to někdo mohl vyrobit. Je to hrozný, znova bych si to nekoupila, stálo to asi 80 korun a říkám vám, že tohle bylo nejhůř investovaných 80 korun v mém životě.
A další špatně investovaný peníze byly i tyhle ty třpitivý linky od Essence. Já jsem si je kupovala kvůli nějakému tutoriálu, nakonec jsem je vůbec nepoužila, protože ten štěteček je příšerný, ty třpitky se skoro nenabírají. Je to záležitost pomalu na hodinu udělat s tím vůbec nějakou linku a když už konečně uděláte s tím linku, tak ona vám prostě začne dělat hrudky, vůbec se to špatně roztírá, je to hrozný a znovu bych si to určitě nekoupila. Začínáme okýnko rtinek a lesků narty a první tady mám tenhle ten od L'Oréal. Ten jsem dostala, tuším, od jedné rodiny známý. A musím říct, že jsem měla velkou radost, protože lesky od L'Oréalu já si běžně nekupuju, že jo, oni nejsou úplně jakoby nejlevnější, tak jsem měla radost, že mám něco jakoby dražšího, ale přišlo hrozný zklamání, jsou v tom jako strašně veliký třpitky, hrozně ten lesk lepí, to je úplně neuvěřitelný, i když mluvíte, tak se vám pusa lepí k sobě a navíc to příšerně žvejkačkově smrdí. Mně nevadí žvejkačková vůně, ale tohle je tak strašně sladký, že prostě i když mluvíte, tak prostě to cítíte a úplně se vám křivějí zuby, jak je to přeslazený, je to hnusný, použila jsem to dvakrát a od té doby mi to leží v šuplíku, už to tam dál skávat nebudu, vím, že už to v životě nepoužiju. A vyřazuju i tyhle ty dva lesky, oba jsou od Essence, tenhle ten je s mangem a docela hezky voní, bohužel je na mě takovej hodně jakoby růžovoučkej a já se v něm necítím a druhým je tenhle ten zázračný, který si nanesete na rty a on, když se nanáší, tak je takhle žlutej a po čase se teplem prostě aktivují nějaký ty částečky a on začne měnit barvu. A popravdě to není nic, co já bych si mohla ve svém věku dovolit, protože si to natřete, že jo, teď to chvíli jakoby vypadá neprůhledně a než dojdete, já nevím, za 5 minut na autobus, tak taky se může stát, že máte jako pusu červenou jako clown a to je úplně jakoby strašný. Navíc se to pak může být jakoby i slíčení, může to vypadat lacině a není to úplně něco, co bych jakoby chtěla používat, takže to věnuju neteři. Vyhazuju i tenhle ten les, který je opět od Essence a vůbec netuším, kde se u mě doma vzal, ale je to naprosto příšerný, je stříbrný a já jsem ho použila v jednom líčení na zimní královnu a už i u toho líčení jste mi psali, že to je naprosto příšerný a toto byl jenom jakoby tutoriál, bylo to líčení, prostě, který si běžně ven nenosíte a i na tu tematickou party to bylo naprosto příšerný a netuším, co bych s tím jako jinak doma dělala, takže to vyhazuju a určitě bych si to znova nekoupila. K mojí neteři poputujou i tyhle ty tři lesky narty, které jsou teda od Colorami, Miss Sporty a od Avonu. Všechny ty barvičky jsou na mě hodně světlonkatý, hodně ty lesky lepěj a já si v nich trošičku přijdu jako mrtvolně. Neteř se může těšit i na tyhle ty čtyři lesky, všechny jsou teda od Essence, tenhle ten jediný je z limitovaný edice a tyhle ty už se bohužel ani neprodávají. Ty tmavší mají nádhernou barvu, ale ovšem mají třpitky a mě to hodně vadí a ty světlejší mi opět nesedějí, zase si v nich přijdu trošičku mrtvolně, takže doufám, že neteř s nima bude spokojená, protože já bych je opravdu nevyužila. Loučím se i s těma dvouma pastelkama narty, ta horní je od Avonu, ta spodní je od Catrice. Obě jsou to strašně krásné barvy, ale bohužel obě obsahují třpitky a mě to hrozně na puse vadí. Nevyužívám to, leží mi to tady a myslím si, že někdo to využije daleko víc. Bavuju se i tady tohohle z toho balzámku opět od Essence, ten jsem koupila na výprodeji, stál mě tuším 10 korun, já jsem si koupila dva kusy a jeden už jsem teda se sebezapřením jakoby vypotřebovala, ale zase obsahuje to třpitky, je to na té puse hodně nepříjemný, mazala jsem se s tím jenom doma, ven bych s tím vůbec nevyšla a když jsem objevila v šuplíku ještě tenhle ten jeden, tak jsem se úplně zděsila a myslím si, že ho opět daruju svojí neteři. Srtěnek jsem vyřadila i tady tyhle ty dva odstíny od Catrice, ten horní je 220 a ten spodní je 130. Takhle vypadají opravdu krásně, ale bohužel to jsou takový hodně růžovoučký barvičky a já se v nich opět jakoby necítím, jsem spíš na tmavší barvy a tak jsem si říkala, že bych je možná kamarádce nabídla, že je třeba upotřebí, koupila jsem je zase na výprodejích, stále mě tuším asi 10 korun a jedná se teda o testry bez výče. Je na čase udělat pápa i těmhletěm dvou rtěnkám, ta horní od Yves Rocher, ta spodní je od New York Color a já jsem si myslela, že ty barvičky budu jakoby nosit, ale jedna je taková s podtónem do růžova, druhá do broskvova. A obsahují lehký šimer a já si v tom opět nepřijdu nějak, jakoby necítím se v tom, přijde mi to na mě jakoby hodně laciný, jak se to blejská a tak jsem si říkala, že je zkusím nabídnout mamce, protože ona tyhle ty šimerové rtěnky má celkem ráda. A opět další tři šimerové rtěnky, které jsou teda od Rimmel, prostřední od Maybelline a spodní je od L'Oréal Paris. Musím říct, že vůbec netuším, kde jsem k těm rtěnkám přišla. Myslím si, že mi je někdo dal, nějaká kamarádka nejspíš a já jsem z nich byla původně nadšená, ale ovšem zase jsem dospěla k závěru, že rtěnky se šimerem nejsou nic pro mě. Ty barvy jsou sami o sobě krásný, ale bohužel
kdyby byly aspoň matný nebo prostě bez toho šimeru. Já by jsem si je nechala, ale takhle opět nabídnu je mamce a jinak poputujou možná někam k jiný kamarádce nebo je prostě vyhodím. Leží tady bez využití a je mi to strašně líto, protože rtinky od L'Orealu nejsou jakoby levná záležitost pro mě. Tato je navíc ještě z nějaký limitovaný edice. Tady je nějaký kosta, nevím co, to druhý nerozluštím. A je to moc hezká barva a já jsem ji opravdu zkoušela nosit, ale opravdu se v tom necítím a jako trošičku mě to mrzí, ale když ji nevyužívám, tak je škoda, aby zabírala místo v šuplíku jiným rtěnkám. Předposlední dvě rtěnky, které opouští můj kosmetický stolek, je tato tmavá od Rimmel, ta spodní světlá je od Miss Sporty a ani v jedné se opět necítím, jedna je moc tmavá, jedna je moc světlá, navíc ta horní obsahuje opět shimmer, takže tu zkusím nabídnout mamce, spodní zkusím nadspat neteři. A jsme úplně ve finále a já tady mám poslední dvě rtěnky, které jsou od Astoru. Vůbec netuším, jestli jsem si je koupila sama nebo jestli mi je někdo věnoval. Takhle vypadají opravdu nádherně a já jsem z nich měla velkou radost. Ale bohužel opět obsahují shimmer a já si v nich přijdu jako stará mladá. S těžkým srdcem je dávám dál, protože se je opravdu použila snad jenom jednou a teď jsem si je teda svočila na ruku, abyste viděli, jak vypadají, no a pošlu je teda dál, snad někomu udělají radost. Jsme úplně na konci videa, já už mám prázdný košíček a už mi bliká baterka. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že je to nějakým způsobem koukatelný, protože jsem od toho videa několikrát odběhla a asi se hodně opakují slova jako nesedí mi, necítím se, má to shimmer a tohleto, poputuje to dál. Já se strašně omlouvám, protože jsem si jakoby nepamatovala, co už jsem říkala předtím. Takže doufám, že to nějak solidně sestříhám, že jste u toho videa vydrželi, že se vám líbilo, že mi zase dole necháte nějaký komentář. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!